jabluňku zbouřka přešla, vítr zdiv, a teď se světe div, je krásnější než dřív. Veřejném zasedání zastupitelstva obce Jablunka, svolaném starostou obce Jablunka v souladu s paragrafem 92 odstavec 1 zákona o obcích. Přečítl bych vám program, jmenoval zapisovatele a ověřovatele podpisů. A potom bych vítám mezi náma ještě pana Heidrnu z ŘSD, proto jsou vlastně ty body zařazené v té přední části, aby pan Heidrna potom mohl odejít, tak víte, tady s náma sedí u stolu. Takže jmenování zapisovatele a ověřovatele zápisů, tak zapisovatelka je paní Michala Koňaříková a ověřovatele zápisů byli Pavel Michal a Radek Juřinek. Kdo je pro? Proti, zdržel se, díky. Já bych teda přečetl navrhovaný program. Bod 1 zahájení zasedání, bod 2 jmenování zapisovatele a ověřovatele zápisů, bod 3 seznámení s programem zasedání, změny, doplnění, připomínky a odsouhlasení, bod 4 schválení smlouvy o právu provést stavbu mezi obcí Jablunka a ŘSD Česká republika, bod 5 schválení směnné smlouvy uzavřené pro majetkoprávní přípravu stavby silnice 1/57 Semekín Bystřička druhá stavba, bod 6 kontrolní usnesení, bod 7 rozpočtové opatření číslo 6/2023, bod 8 schválení závěrečného účtu obce Jablunka za rok 2022, bod 9 schválení účetní závěrky obce Jablunka za rok 2022, bod 10 žádost římskokatolické farnosti Pržno o dotaci včetně schválení veřejnoprávní smlouvy, bod 11 žádost Charity Vsetín o dotaci na provoz stacionáře Magnolia včetně schválení veřejnoprávní smlouvy, bod 12 žádost letokruhy SRO o dotaci včetně schválení veřejnoprávní smlouvy, bod 13 schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení služebnosti mezi firmou Internex 2000 SRO a obcí Jablunka, bod 14 podmínek ubytování osob z Ukrajiny, bod 15 schválení smlouvy o poskytnutí dotace číslo D/3206/2023KH se Zlínským krajem, bod 16 schválení dodatku číslo 1 a dohodě o budoucí kupní smlouvě na převod bytu a nebytového prostoru, bod 17 schválení pracovního řádu obce Jablunka, bod 18 diskuze. Já bych ještě navrhl do tady toho programu zařadit body 18, závěrečný účet Sdružení obcí mikroregionu Vsetínsko za rok 2022, včetně zprávy číslo 371/2022 o výsledku přezkoumání hospodaření SOMV, Sdružení obcí místních samospráv, a bod 19, zpráva revizní komise Sdružení obcí místních mikroregionu Vsetínsko o výsledku kontroly hospodaření s majetkem Sdružení obcí mikroregionu Vsetínsko a s jeho finančními prostředky za rok 2022. To by dalo před diskuzi, která tím pádem byla bod číslo 20. Kdo je pro návrh tady toho programu? Děkuji, zdržel se někdo, někdo proti? Takže máme bod číslo 4, je schválení smlouvy o právu provést stavbu mezi obcí Jablunka a ŘSD ČR a bod 5 schválení směnné smlouvy uzavřené pro majetkoprávní přípravu stavby silnice 1/57 Semitín Bystřička druhá stavba. Jestli bych teda mohl předat slovo panu Heidernovi, takže smlouvy byly nahrané vlastně v tom našem systému pro zastupitele. Tady když jsou, jestli se chcete podívat na originály, kde jsou znalecké posudky, tady je ta směnná smlouva, případně tam jsou ještě další kopie nahlednutí. Ale nechám asi mluvit pana Heidenu, o co jde, a dělám to tady trošku přiblíží a je to na tom dobré. Děkuji za slovo, všechno vás zdravím. Děkuji, že jste si našli čas, přivěli mě na toto jednání. Stavba Semetín Bystřička, druhá stavba, protože první stavba je ta, po které už roky se jezdí.
je v tuto chvíli ve fázi přípravy, kdy dokončujeme majetkovou přípravu. Máme fakticky hotovou inženýrskou činnost na tomto projektu, je podána žádost na krajském úřadě o vydání stavebního povolení. Je připravená stavba do soutěže na zhotovitele, to znamená je nahraná v systému ŘSD, takže v okamžiku, kdy budou podmínky, tak se může spustit soutěž. Soutěž trvá několik měsíců, co do chvíli stále držíme předpoklad zahájení stavby v roce 2024. V ideálním případě zahájením přípravy území v roce 2023. V roce 2023 každopádně dojde k stavebním pracem, které souvisí se stavbou, a to přeložky sítě ČEZu. Je to domluvené společně se zemědělským družstvem v Ratiboři na září letošního roku, to znamená v rámci přípravy se tady už objeví ČEZáci a začnou dělat přeložky v trase elektriky. Ta stavba tudíž je z naší strany připravena k realizaci. Dvě zásadní věci, které musíme vyřešit, je v tuto chvíli získání stavebního povolení na krajském úřadě Zlínského kraje, kde podle našich informací došlo v tomto měsíci k personálnímu posílení a možná dojde tudíž ke zrychlení stavebního řízení a dostane se dohledné doby ke stavebnímu povolení. Druhá záležitost je majetková, a to je dořešení majetkových záležitostí. Poslední velký, opravdu velký díl pozemků, které potřeba dořešit, jsou pozemky obce Jablunka. Prakticky na všechno ostatní pozemky máme, nebo jsou v běhu řešení, jejich řešení, a jsou to menší pozemky, které se, není to takový rozsah, máte vy. Ještě doplním pro informaci, že napojení Bržna, to znamená ta část, která se nachází za řekou, již má stavební povolení, takže se čeká na stavební povolení pouze na tu hlavní trasu. S tím souvisí samozřejmě to, co vás určitě zajímá, a to je stavba nového fotbalového hřiště v obci Jablunka. Tam doplňujeme ty dokumenty pro městský úřad ve Vsetíně, který vydává povolení a kde prostě řešíme některé další věci. Máme zpracovanou dokumentaci pro realizaci stavby, opět můžeme začít soutěžit. Pro vaši informaci máte představu hodnota nebo cena výstavby nového fotbalového hřiště je v cenách z roku 2018, upozorňuji před přeceněním, takže si dovedete představit, kde ta cena bude dneska. Je 50 milionů korun za fotbalové hřiště. Takže kromě všech těch peněz, které půjdou do Pržna, do hlavní trasy, tak tady do Jablunky pošleme 50 milionů korun na tu realizaci. V tuto chvíli jsme navrhli obci Jablunka dvě smlouvy. Začnu tou smlouvu o právu provést stavbu. Smlouva o právu provést stavbu nám umožní zrealizovat stavební objekty, které jsou uvedeny v této smlouvě na pozemcích obce Jablunka. Je to standardní smlouva, kterou uzavíráme v případě, kdy realizujeme stavební objekty, které po dokončení nebudou v majetku České republiky, potažmo ŘSD, budou předávány dalším subjektům. Takže my teď v podstatě potřebujeme obce Jablunka, abyste s námi uzavřeli tuto smlouvu, a my v rámci té hlavní stavby jsme mohli na vaše pozemky vstupovat a realizovat na nich některé věci. Je tam spousta věcí, ty přeložky a podobné stavby, to znamená, netýká se o zábor hlavního území. Jsou tam i stavební objekty, které po dokončení přejdou na obec Jablunka. Druhá smlouva, která je vám předkládána, je směnná smlouva, a to je smlouva, kterou se vyřeší převod pozemku mezi státem, který je zastupován ředitelstvím silnic a dálnic, a obcí Jablunka. Jistě si mnozí z vás vzpomenete, jakým způsobem se projekt vyvíjel, to znamená, že v době před už více lety dnes můžeme říct, projekt byl vymyšlený jiným způsobem, že se v rámci této přípravy stát v tomto případě vykoupili, získali velké množství pozemků na katastru Jablunky, pozemků, které po přehodnocení a přepracování projektu jsou zbytné z hlediska České republiky a ŘSD. To znamená, že měli dvě možnosti. Jedna možnost je převést je na úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, což je ovšem problematické, protože pak ani obec, ani
ŘSD není schopné ovlivnit další nakládání z majetky nebo postupovat standardním způsobem, a to je to, že se snažíme na katastrech nabídnout tyto pozemky obci ke směně, pokud je samozřejmě na straně ŘSD poptávka po pozemcích a máme pozemky, tak jsme se dohodli, že navrhneme nějaké řešení. V tomto případě, jak jste se ještě jistě dívali, se jedná o výměnu 22 000 m² obce Jablunka versus 21 000 m² státu. K tomu ještě potřeba připočíst 2 500 m², které obec Jablunka dostane po dokončení stavby od ředitelství silnic a dálnic, a jsou to pozemky pod překládanými stavbami, to znamená například pod přeložkami právě vodovodů, chodníků a podobně. To znamená, to, co už je dnes ve vašem majetku, bude přeloženo nové pozemky, bude vám předáno včetně pozemků. Takže ve výsledku bude ještě k těm 21 000 m² přidána část týkající se těchto pozemků. Co se týče ceny, když jsem převzal tuto stavbu před rokem a půl od svého předchůdce, tak jak i pan starosta převzal od svého předchůdce. Oni byly připravené některé nápisy smluv, které ovšem nebyly projednány a byly přepracovány. Požadovali jsme účetní hodnotu pozemků, bohužel tu účetní hodnotu pozemků nebylo možné získat z různých důvodů, proto jsme se s panem starostou dohodli na tom, že necháme zpracovat na naše náklady znalecké posudky, které určí hodnotu pozemku. Jistě si dovedete představit, že hodnota pozemku nemůže být stejná. Byť je výměra stejná, to znamená, my jsme vycházeli především z té snahy získat tu výměru podobnou. Hodnota pozemku se velice těžko určuje v katastru Jablunky. To především z toho důvodu, že cenu v místě obvyklou jsme vám my sami, jakože se v podstatě tady jako ukazatel zničili, protože za výkup pozemku platíme částky na základě zákonných ustanovení v České republice, které by nikdo jiný nezaplatil. To znamená, když se dneska zeptáme na cenu obvyklou, je zcela nepřiměřená. Po dohodě s panem starostou jsme proto posudky zpracovali i z toho pohledu, aby obec mohla poté, co od ŘSD nabide pozemky, které jsou předmětem směny, mohla s nimi dále nakládat bez obav z toho, aby zastupitelstvo obce Jablunka mohlo být obviněno z nehospodárného nakládání. Zjednodušeně řečeno, teď to neberte jako konkrétně, ale je to, řekněme, tuká příklad, pokud by obec získala od ŘSD pozemky, jejichž hodnota by byla stanovena na 500 Kč za metr čtvereční, těžko by je následně prodala někomu za 200 Kč za 200 m² právě proto, aby se nevystavila možnému obvinění z hlediska nehospodárnosti. Na druhou stranu samozřejmě mohlo by tam být 500 Kč za metr čtvereční, ale mohlo by to od vás prostě nikdo nekoupit. Protože ty pozemky takovou hodnotu Jablunci prostě tuto chvíli nemají. Pak by vám ty pozemky dostaly na krku, museli byste se o ně starat, v případě řešit pachtem a další věci. Takže ten návrh, který předkládáme, je to nejlepší, co jsme byli schopni udělat z toho pohledu, abychom se s obcí dohodli a aby i obec pomohla nám s přípravou této stavby. Bez vašich pozemků ta stavba nevznikne. Co se týče jednoho z dotazů, který mi řekl pan starosta, nebo řekněme obavu rají z Lacháku, týkající se fotbalového hřiště. Zda se nestane to, že vám fotbalové hřiště nejdřív zbouráme, fotbalisty pošleme, já nevím, kam nejdřív do Ratiboře nebo někam hrát fotbal. Stavba nového hřiště bude předcházet zbourání starého hřiště. To netvrdím, že bude hotové hřiště do zahájení stavby celkové. Ta stavba, vzhledem k tomu, že má 6 km, s nájezdy se vším všude bude dělaná minimálně 3 roky a jsou tam úseky, které jsou vymuté ze začátku stavby. To znamená, budeme postupovat tak, že nejprve samozřejmě budeme stavět dělat přeložky, budeme stavět mostní objekty, kterých je tam několik, a až nakonec přijdou části týkající se násypů a
výstavby samotné vozovky. V místě, kde stojí dneska vaše hřiště, bude násyp, to znamená, že to nebude mezi prvními stavebními objekty, které budou realizovány. V každém případě hřiště bude využitelné pro vaše kluby do doby, než bude dokončeno a předáno obci nové hřiště. Pokud samozřejmě já vím, že jak se těma stavbama zabýváte, vám některé dotazy vás někdy napadnou, mám tady případně situace, pokud se budete chtít podívat, pokud se budete chtít na cokoliv zeptat, nejenom týkající se těchto dvou smluv, ale i postupu, dalších věcí, klidně se ptejte, na co budu vědět, na to vám rád odpovím, na co nebudu vědět, tak panu starosty případně pokusím se získat odpovědi a předat mu je tak, aby vám bylo předat nějakým dalším jednání zastupitelstva. Chtěl bych vás prosit, abyste to zvážili, ty smlouvy, zvažte i přínosy pro obec Jablunka, protože samozřejmě z hlediska celostátního je to především spojnice Valašská, následně ta dálnice a podobně. Z hlediska Jablunky je to životně důležitý projekt pro vedení transitní dopravy z obce. Další bonus, který k tomu je, který je třeba si uvědomit, je ten, že obec Jablunka výstavbou fakticky získá protipovodňová opatření svému potečení, tak aby v podstatě proto byly některé projekty i změněny. Niveleta vozovky byla zvýšena tak, aby odolala k V100 vodě. Takže netvrdím, že když přijde něco, co přišlo v roce 1997, na to není postavené nic tady v tomto kraji, ale na běžné povodně, které všichni zahříváte. Já osobně jsem z Valašského Meziříčí, takže vím, co to povodně jsou, takže si myslím, že to pomůže. Samozřejmě bonusem je pak ta výstavba toho fotbalového hřiště, což je krok po dohodě s Jablunkou, protože standardně mnozí občané, možná by vám to potvrdili, že se do nestaví takovéto objekty, že se standardně vykoupí, dává peníze a postavíte si znovu. To znamená, pokud například vykupujeme rodinné domky nebo jiné nemovitosti, zaplatíme majiteli a ten se musí postarat sám. Ten v tomto případě je dohoda taková, že se bude i stavebníkem. To znamená, než vám pošleme na účet 50 milionů, dnešních cena už tak 65 minimálně milionů, a vy si to postavíte, my vám postavíme. To znamená, vy dostanete vše to, co máte dostat. Takže chci vás požádat, abyste to zvážili, a já říkám, pokud jsou jakékoliv dotazy, prosím. Já děkuji panu inženýru Michajdrnovi za shrnutí, myslím, že ucelené. Pokud má někdo ze zastupitelů nějaké dotazy, ale myslím si, že komentář bude velmi obsáhlý, děkuju. Já jsem se chtěl zeptat, jako vidíš, jak jste nám to tady prezentoval všechno, kdy vlastně se koupí, teď se tam vlastně vybere, kdo to bude dělat, budou na to peníze z Prahy. Jako zaměstnanec ŘSD vám řeknu, že samozřejmě uděláme všechno pro to, aby ty peníze byly, ale jako Valach vám řeknu, že to, co se děje v Praze, to vůbec nevím. To jako se přiznám, nechci to zlepšovat samozřejmě. V tuto chvíli je to mezi prioritami, co bude příští rok, se obávám, že neví v tuhle chvíli. On to nikdy ani nikdo nevěděl, oni, i když ty peníze z hlediska jakoby, tohoto mediálního povědomí byly, tak jsou nějaké plány, mohou se změnit. Náš úkol, a teď řeknu i váš úkol jako zastupitelů obce, je udělat všechno pro to, abychom to my dostali do stavu, že můžeme stavit. Jestli někdo jiný rozhodne o tom, že se z nějakou důvodu stavět nebude, udělá to někdo jiný a s těmi bude jednat jak ŘSD, tak předpokládám jen vy. Když se to samozřejmě ptal pan starosta z hlediska, teď použiju to slovo, podle mě, neúplně vhodné v tomto případě lobbingu za tuto stavbu. Řekl jsem panu starostovi, to co řeknu i vám, samozřejmě jakýkoliv lobbing, jakákoliv snaha tu stavbu dostat do rozpočtu je určitě i pro, hlavně pro obyvatele Hlunky hodná a žádoucí. Na druhou stranu, dokud nemáme vyřešené majetkové záležitosti a dokud nemáme vydané stavební povolení na stavbu, tak se s námi ani s vámi nikdo ano, jsou tam ty dva kroky, to znamená jeden krok, který doufám uzavřeme během léta, to znamená převody pozemků, smlouvy, uzavření. Druhá věc je stavební povolení, kdyby stále doufáme, že stavební povolení do
letošním roce dostaneme. Byť jsem velký pesimista, protože na některých jiných stavbách to trvá ne, bohužel ne měsíce, ale roky. Ale tady doufám, že už roky nějaké máme za sebou, takže se posuneme už zase do těch měsíců a možná týdnů. Takže pokud se všechno podaří, tak stavbu zahájíme. Stavba fakticky, bych řekl, že už se nedá zastavit. Stavba už k tomu, že to, co jsem tady říkal, ještě než možná než přišli, nebo jak jsem řekl, co se týče toho ČEZu. Pro vaši informaci, ty přeložky ČEZu, tady jenom na obci, na katastru Jablunky, stojí a budou stát 7 milionů. Jenom za přeložky, a to není nic zásadního, to jsou výměna pár sloupů a některé sloupy trošku zvednout, ale prostě už teď do toho stát dá 7 milionů. Projektová příprava stala desítky milionů. Byť samozřejmě se nám ta cena zvedla právě díky různým změnám projektu na základě různých zadání. Ale v tuto chvíli já si myslím, že ta stavba je nezastavitelná z pohledu toho, že si nikdo nevezme na triku to, že stavbu v této fázi rozpracování, pokud bude mít všechny ty povolení, že ji někdo zastaví. Tomu prostě nevěřím. Já ještě možná doplním, protože se mě ptali tři občané Jablunky teď na poslední době, když viděli tady ty body v zastupitelstvu na to, jestli nejde zastavit přesun hřiště kvůli Březovci trnitém, který tam roste. To jsou stromy v lesíku, tak když jsme to řešili, ten přesun toho hřiště asi někdy na jaře, tak samozřejmě nejde v této fázi už, protože už se nebavíme, že to je za 5 minut 12, ale už je to hodně po 12. Jo, tady to už je dávno domluvená stavba, dávno domluvené řešení. I podepsaná smlouva, myslím, v roce 2016, co mi teďka posílala vaše kolegyně. Ano, tam je právo provést stavbu, to, co vlastně schválíme tady pro tyhle body, tak pro Nové Břeše už máte schválen. Tak. Před 6 lety. Takže to už je jako hotová věc, tím i odpovídám vlastně jim na ty otázky, že je to opravdu, že jsme se o tom bavili a jako hřiště bude tam, kde je navrženo. Když tak u pana Krátkého je k tomu technická dokumentace, je možné kdykoliv nahlédnutí. Tam častě z toho zůstat, častě Březovců zůstat. No, to teďka z hlavy nevím, ale ono stejně ty stromy jsou v takovém stavu, že při každém větším větru tam vidíš, tak tam možná nezůstane do té doby, než to bude nic, tím, že to zařídí příroda, ne dřevo vůbec. Takže já poděkuji panu Pejdenovi, jestli máš někdo nějaký dotaz, pan Matoušek? Já jsem se chtěl zeptat ještě ty pozemky, které nabízíte, nebo ne nabízíte, ale které se mají stát tou směnou, tak byly zatíženy exekucí, to se nějak vyřešilo? Jako u vás, co jsou. To znamená to, co byl ty sjezdy tam, u toho nádraží. Ta exekuce, ale vůči ŘSD, myslím. Ano. To samozřejmě bude čisté. Takže se to bude prodávat teda bez toho zatížení. Vy to samozřejmě nedostanete, jakoby ta exekuce nebo jakékoliv zásahy tam nebudou. To je, řekněme, to jsou takové ty klasické sestavy, kdy kvůli pohledávce, to ani nevíme často, jako že někde kvůli nějaké pohledávce někde se dávají, už jsme zažili i to, že byla exekuce na kancelář prezidenta republiky a podobně, to znamená, to není věc, my nemůžeme prodat vám nebo směnit cokoliv se za jakoukoliv prostě lokaci. Jo, já bych možná přečetl ze smlouvy ten bod 4.2. Účastníci prohlašují, že na převáděných nemovitostech neváznou žádné dluhy, břemena, zastavní práva a že neví o žádných vadách faktických ani právních. Výma těch, které jsou zapsané ve veřejném seznamu, na které byla měla být druhá ze smluvních stran zvláště upozorněna. Tak jestli je to teda všechno, tak já bych dal hlasovat, jenom se vraťme do té osnovy, tak je to bod 4, schválení smlouvy o právu provést stavbu mezi obcí Jablunka a ŘSD ČR. Takže návrh usnesení byl, zastupitelstvo obce schvaluje smlouvu o právu provést stavbu mezi obcí Jablunka a ŘSD Česká republika. Kdo je pro? Někdo proti, zdržel se, děkuju. A bod 5, schválení směnné smlouvy, návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje směnnou smlouvu pro majetkoprávní přípravu stavby silnice 1/57 Semetín Bystřička, druhá stavba mezi obcí Jablunka a ředitelstvím silnic a dálnic Česká republika. Kdo je pro? Je někdo proti, zdržel se, děkuji.
Vlastně na zastupitelstvu 9/2023 usnesení 137/9 bylo žádost o pronájem pozemku. Tam se jenom padla, jestli tím něco je. Jo, já jsem s tím mluvil. Tam byl ten problém, že v té žádosti, bylo několik důvodů, nebo několik důvodů, proč ten pozemek stojí, a kvůli vyjasnění ceny nájmu, tak jsme se rozhodli, že to ještě dočistíme, já jsem s tím mluvil. Je to za účelem zahrádky, takže takhle mi to řekl. Pozornil jsem i na to, že vlastně ten pozemek nesmí být použit nebo využíván v podnikatelské činnosti, takže to bere na vědomí. A říkal, že si tam chce postavit nějaký mobilní domek, demontovatelný, chce odstranitelný, a upozornil jsem jej i na ten fakt, že vůbec ten pozemek může v souvislosti s výstavbou toho ještě potřebovat. Takže potom na nějaké krátké, na nějakou krátkou lhůtu a vyžádání, aby ten pozemek měl předat zpátky obci v tom stavu, jakým je přebírá, s tím souhlasil. Takže jsme se domluvili, nebo respektive návrh za stavební komisi doporučuje, že stavební komis doporučuje návrh ke schválení. Dobře, díky. Má k tomu ještě někdo nějaký dotaz zastupitelů? Tak nikdo, tak já bych teda dal návrh na usnesení, že zastupitelstvo obce schvaluje pronájem obecního pozemku 789/11 katastrálních území Jablonka o výměře 395 m2 do 31.12.2027 za účelem zřízení zahrádky za cenu 1 korunu za metr čtvereční. Kdo je pro? Tady povědní lhůta, co tam nemusí uvádět? Že tam doplníme, v případě výstavby hřiště a potřeby uvolnění pozemku bude vlastně do jednoho měsíce, stejně jako to bylo v tom jiném případě, uvolněno k dispozici pro stav. Takže bude to v té smlouvě. Jo, zároveň to je v té smlouvě. Takže kdo je pro? Je někdo proti? Držel se, děkuju. Bod číslo 7 je rozpočtové opatření 6/2023. Nejvýznamnější částkou v tady rozpočtovém opatření je paragraf 3341, položka 6122, stroje, přístroje, zařízení protipovodňová opatření, navýšení o 900 000 Kč. Je to proto, že jsme teďka ze svého rozpočtu zaplatili protipovodňové opatření ve formě, vy to vnímáte jako rozhlas, ale ono je to zejména protipovodňové opatření, navýšení na 1 900 000 Kč, protože jsme to realizační firmě teďka zaplatili z rozpočtu, a samozřejmě potom, jak bude ta dotace vyúčtovaná, tak nám zase peníze přijdou zpátky. Takže další podstatná částka je tam 150 000 Kč, které nám přišly v projektu Vraťme život školničce, takže jsme je zároveň, oni nám přišli a zároveň jsme je jakože použili. Použité ještě nejsou, ale už je máme v tom rozpočtu jako na stavbě, jako ve stavbách v položce 61/21. Další důležitou položkou neméně, a je to vlastně i potom související položka s bodem, kdy budeme jednat o smlouvě se Zlínským krajem, kterou vezmeme jenom ten bod na vědomí, protože jsme zjistili, že to stačí schválit v rozpočtovém opatření, a to je položka 41.16 na příjmu 198 000 Kč pro zabezpečení akceschopnosti jednotky SDH JPO2, jo, což jsou vlastně náplaty hasičů. Takže tady do toho vlastně, když schválíme to rozpočtové opatření, musíme schvalovat ten bod, který bude potom ten jenom na vědomí a přijatý. Takže jestli někdo máte něco tady k tomu rozpočtovému opatření, tak se ptejte, případně dám vlastně na to schválení. Návrh na usnesení je zastupitelstvo obce schvaluje rozpočtové opatření číslo 6/2023. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Děkuju. Schválení závěrečného účtu obce Jablonka za rok 2022 a schválení účetní závěrky obce Jablonka za rok 2022, 8. a 9. bod. Dal bych tady slovo Denise, která je předsedkyně finanční komise, aby nám k tomu něco řekla, a potom budeme o těch bodech jednotlivě hlasovat.
Takže my jsme dostali zprávu o výsledku přezkoumání hospodaření obce Jablunka, ve které bylo uvedeno, že nebyly zjištěny žádné závažné chyby a nedostatky. Finanční zároveň nezjistila, že by účetní závěrka ani závěrečný účet nepodával věrný a poctivý obraz finanční situace účetní jednotky Jablunka. Takže finanční komise navrhuje zastupitelstvu schválit účetní závěrku a závěrečný účet Jablunka obce Jablunka z roku 2022 bez výhrad a zároveň doporučuje zastupitelstvu rozhodnout o převodu výsledku hospodaření za rok 2022 ve výši 4 674 299,01 Kč z účtu 431 na účet 432 po konzultaci s odbornou obcí. Děkuji, má k tomu někdo nějaké dotazy? To jsou ty účty 431. To má výsledek hospodaření do mění. Dobře, tak já dám hlasovat teda v případě číslo bodu 8, a to je schválení závěrečného účtu obce Jablunka za rok 2022. Návrh na usnesení je zastupitelstvo obce schvaluje závěrečný účet obce Jablunka za rok 2022, včetně zprávy číslo 116/2022 ECO o výsledku přezkoumání hospodaření obce Jablunka za rok 2022 bez výhrad. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Děkuju. Bod číslo 9. Je schválení účetní závěrky obce Jablunka za rok 2022. Návrh na usnesení zastupitelstvo obce schvaluje účetní závěrku obce Jablunka za rok 2022 bez výhrad. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Bod číslo 10. Tady máme žádost římskokatolické farnosti Pržmo o dotaci včetně schválení veřejnoprávní smlouvy. Římskokatolická farnost v Pržně nás požádala o peníze na opravu dřevěných schodů na kůr, se to jmenuje správně, v kostele v Pržně, které jsou v dezolátním stavu. Cena nabídková je 63 300 korun. Upozorňuji, že je to cena bez DPH. Římskokatolická farnost není plátce DPH, takže se bavíme o nějakých 80 tisících, které bude to, tady ty schody budou stát. A zároveň je to bez laků a bez povrchové opravy. Takže tady toto oni si musí potom doplnit sami, takže se bavíme o nějakých 100 000 korunách, ale to je už jako jenom můj odhad. Požadovanou dotaci, kterou po nás chtěli, je 50 000 korun. Přiznám se, že vím, že Pržme jim schválilo těch 50 000 korun. Můj návrh je 40 000 korun, což je polovina z té požadované dotace. Zeptám se vás, jestli máte někdo nějaký jiný návrh. 25. Já se tady budu zeptat, schvaloval Pržno a třeba Ratibor neschvaloval zatím nic? Kdo tam chodí, vyjde z Ratibořa přece? Neschvaloval to jenom Pržno, co vím, a my jako... Že budu oslovit vlastně všechny obce, které tam chodí, že? Víte, že tam chodí Hlukunovky, nějaký dělá? Já ten podíl neznám, kolik lidí tam chodí, z Jablunky, kolik z Pržna. Já akorát teďka, když jsme řešili naposledy Hřbitov, tak vím, že tam je pohřbených spousta lidí z Jablunky. Řekl bych, jak jsem dřív říkalo, že půlka, tak je to teda o hodně větší půlka. To je prostě... tedy zjišťoval, to bylo to snad 65-70%. Já si myslím, že v současnosti je to tak 80% lidí, ale to se bavíme o tom, takže pokud je to i takto, že se v té příslušnosti k tomu kostelu hlásí občané Jablunky, tak je to prostě většina patří té Jablunce. Zase to beru, že objekt se nenachází v Jablunce, takže i k tomu přiblížím z tady toho pohledu. Takže ale ten hřbitov by si měl obrat Pržno po sobě, že? Měli jsme teďka jednání vlastně se zástupcem biskupa z olomoucké diecéze. Zatím ještě tam mělo by o tom i Pržno jednat. Nicméně, když se o tom bavíme, když jsme procházeli ze starostou Pržna ty záznamy o tom pochovávání, tak já docela chápu postoj zastupitelů, musí rozhodnout o tom jejich 9. Že samozřejmě i zástupce té dieceze v Olomouci říkal, že je to takový černý flek na katastrální mapě Pržna, ale těch lidí oni tam fakt mají třeba 8, jo? Prostě z těch 207 pochovaných. Jo? Takže ono, ten zájem je docela logické, že o to starat se o to nemají. Nicméně předběžná domluva, to si bavíme už jako diskuzi, ne úplně přesně tady o tom, o schodech, ale předběžná dohoda je taková, že vzhledem k tomu, kolik je tam pochovaných občanů Jablunky a
v poměru k tomu zbytku. Bychom na to přispívali formou dotace nebo darů vždycky na začátku roku, protože oni tam třeba v případě, že by to bylo jejich, tak teďka by museli opravit plot a podobně. A vlastně to je myslím arcibiskup Graubner, nebo je biskup teďka, nevím, tady v tom se úplně nevyznám. Ale v roce 2016 podepsal směrnici vnitřní, že vlastně církev nemůže převádět ani prodávat kostely a pozemky pod majetky obcí, ale v tady tom případě by oni udělali výjimku. Takže oni určitě mají zájem na tom, aby se ty vztahy narovnaly a budou rádi, pokud si to Pržno převezme za nějakou symbolickou částku, případně si to převezme Jablunka, aby to bylo v majetku, a za nějakou symbolickou částku, s tím, že tam budou mít věcné břemeno na 99 let na, na další pochovávání. No, takže řešili jsme to, myslím si, že to dopadne, ale rozhodnou o tom zastupitelé Pržna. Kolik se stojí třeba ta údržba vlastně obec Jablunku za celý rok? Obec Jablunku to nestojí prakticky, co se týče pohonné hmoty do sekačky a do třebňáků, s tím, že se tam dělal teda ten chodník, ale toto právě by bylo, že když se tam budete dělat teďka to oplocení a vlastnilo by to Pržno, tak můj návrh, a samozřejmě potom by to bylo i na zastupitelstvu, by byl, aby Pržno, když bude vědět, že bude dělat plot a bude to stát 100 000 korun, aby si požádali naše zastupitelé nebo naše zastupitelstvo o dotaci nebo o finanční dar, aby jsme jim tady na to přispěli, protože těch lidí tam máme opravdu hodně. Ale myslím si, že by bylo správné, aby to bylo, když je to na katastru Pržna, aby ten hřbitov byl v majetku Pržna. A když ta nabídka navíc od toho biskupství olomouckého je, tak by bylo škoda toho nevyužít. No, nemyslím si, že by museli být panovat obavy z toho, že tam bude něco jiného, jak jsem tady slyšel, ale tak to je historicky, to už jsou dohady, jak to bylo nebo nebylo, že tam mělo být hřiště, nebo tam chtěli dělat, tak si myslím, že my jsme se tam bavili to nějak rozumně, takže tady toto nikomu nenapadlo. Jo, ale pojďme hlasovat teda o těch schodech. Návrh Tomáše byl 25 000 korun, tak kdo je pro 25 000 korun? Já jenom hlasím střed zájmu, takže já se zdržím. Hlasování. Já to protože nevím dál, tak se písná něco jiného, jo? Ne, to je na to. Tak to bude stát ze všim všude 100 000. Je to 80 000 budou stát schody z DPH, plus nějaký lak, plus nějaká, já nevím si, práci budou dělat na vlastní režii, to netuším. Jo, ale samozřejmě se bavili s Janou, že ty schody jsou v dezolátním stavu, která vlastně ten kostel navštěvuje. Takže vím, že i Ruška v tady tomu hledu přispívá na kostel, že ho mají velice pěkný. Ale jak říkám, prostě zase není to v našem katastru, ale chodí tam lidé z Jablunky, takže asi by se to podpořit nějakým způsobem mělo. Takže Tomášu návrh je 25 000 korun, dám hlasovat o 25 000 korunách, kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Jsi Radku proti, nebo jsi zdržel se? Radek je proti. Aspoň to zdržel. Nechám hlasovat na návrh 40 000 korun. Kdo je pro 40 000 korun? Zdržel se někdo? Kdo je pro? A kdo je proti? Návrh ani jeden neprošel, tak zkusme teda hlasovat o návrhu... 30. Ne, můžeme znova o těch 25 000 korunách, pro které byl Tomáš. Tak dám znova hlasovat, kdo je pro 25 000 korun. Všetci kromě Radka. Je někdo proti? Ani, zdržel se? Takže já bych dal návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje dotaci ve výši 25 000 korun pro římskou katolickou farnost Pržno a veřejnoprávní smlouvu za účelem podle příboru. Kdo je pro? Žádost Charity Vsetín o dotaci na provoz stacionáře Magnolia, včetně schválení veřejnoprávní smlouvy.
Stacionář Magnolia v Ratiboři využívají naši občané v počtu 6 osob. Nyní je tam vlastně kapacita 10 lidí. Jenom bych podotkl, že Charita Vsetín v této fázi nebo v tomto roce nedostala od obce Jablunka žádný dar ani dotaci. Ale taky je potřeba podotknout, že té sociální oblasti se obec Jablunka docela významně věnuje už tím, že zaměstnala pracovníci pro sociální oblast, která se seniorům intenzivně věnuje. Snažíme se tady to podporovat i nebo podporovat akcema pro seniory. Samozřejmě nás to všechno stojí peníze, které do celkové částky na podporu těch seniorů musíme zahrnout. Proto můj návrh je 2000, ale dát jim to jako dar. Má někdo nějaký jiný návrh? Dobře, tak já dám teda hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje dar ve výši 2000 korun pro Charitu Vsetín a veřejný nadplávní smlouvu za účelem podle přírody. Kdo je pro? Někdo proti, zdržel se? Žádost Letokruhy SRO o dotaci včetně schválení veřejnoprávní smlouvy. Letokruhy rozšířují péči o jednoho občana z Jablunky a požadují dotaci ve výši 20 000 korun. Pro jednoho občana mají hodinový fond za rok 123 hodin a 20 cest. Pouze cestovné vychází na 7 200 korun za osobu. A Letokruhy dostali v letošním roce dotaci od obce Jablunka ve výši 2000 korun. Platí tam víceméně to, co jsem řekl i předtím o sociálních službách. Určitě si vážíme toho, že sociální služby fungují, ale děláme proto dost, stojí nás to už tak to hodně peněz, proto navrhuju také dar ve výši 2000 korun. Je někdo proti? Nebo má někdo jiný návrh? Dobře, tak dám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje dar ve výši 2000 korun pro Letokruhy SRO, včetně schválení veřejnoprávní smlouvy. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Děkuju. Schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení služebnosti mezi firmou Internex 2000 SRO a obcí Jablunka. Smlouva o pozemním komunikačním vedení veřejné komunikační sítě, mimo jiné na pozemku obce Jablunka. To znamená, Internex se snaží dát do pořádku to, co tady bylo ve fázi, kterou ani oni nehodnotí úplně pozitivně, a to je vedení optických kabelů po sloupech veřejného osvětlení. Snaží se tento optický kabel dát do země zcela logicky a myslím si, aspoň člověk, co tady jezdí ze Zlín projektu, a ten z toho Internextu, tak mají snahu prostě o nápravu, protože samozřejmě tady ta síť, která tady teďka je náchylná k poruchovosti, a samozřejmě vliv na to má, ať už počasí, déšť, vítr, UV záření, jako není to úplně šťastné řešení vec to po sloupech VOčka, takže se to snaží dát do země. K tomu, aby to mohli dělat, tak potřebují od nás mít schválenou smlouvu o smlouvě budoucí, zřízení služebnosti, takže jestli k tomu máte nějaký dotaz nebo se chcete něco zeptat, pokud budu vědět, odpovím. Samozřejmě bylo to v přílohách, vlastně tady i ten průvodní dopis v tom našem administratorském systému. Takže dal bych hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení služebnosti mezi obcí Jablunka a firmou Internex 2000 SRO. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Oni si všechno financují sami a vlastně součástí té smlouvy je i to, že si upraví pozemky, které případně rozkopou a všechno může dát do podobného stavu. Tak, změna podmínek ubytování osob z Ukrajiny. Tady toto bude bez hlasování, jenom vezmeme na vědomí, že smlouva se Zlínským krajem o zajišťování ubytovací kapacity, kterou jsme měli uzavřenou, končí dnem 30.6. Z nájemníky, které tady máme, bude sepsána další řádná nájemní smlouva. Nájemné by činilo, vlastně by bylo by stejné jako v ostatních obecních bytech, je vypočítané 2150 Kč plus energie, orientačně by to bylo 12 000 Kč. My jsme to bydlení zaregistrovali do evidence bytů Zlínského kraje, aby oni si mohli zažádat sami teďka už o příspěvky, s tím, že tam potom musíme zaregistrovat i tu smlouvu. Takže tady o tom nebudeme hlasovat, ale abyste s tím byli jenom obeznámení, že něco takového je a že už vlastně od 36. nebudeme na
uprchlíky, dostávat žádné peníze. Nejdřív tam byl návrh, že budeme dostávat na děti a lidi na 65 let, a to neprošlo, asi v rámci úspor, takže teď už nebudeme dostávat nic. Dál tady máme smlouva poskytnutí dotace s Zlínským krajem, to je ta akceschopnost jednotky JSDH, takže tady tento bod vyslal taky nevědomý, protože jsme ho schválili v rozpočtovém opatření, je to těch 198 tisíc korun. Takže bod 15 budeme taky nevědomý. A bod 16 je schválení dodatku číslo 1 k dohodě o budoucí kupní smlouvě na převod bytu a nebytového prostoru. Jelikož tady ty smlouvy musíme schvalovat zastupitelstvu, tak minule jsme se tam domluvili, že to budeme rozšířovat o termín realizace a o rozsah prací. Takže se chci zeptat, jestli k tomu někdo má nějaký dotaz. Bavíme se, budeme hlasovat o dodatku číslo 1 k dohodě o budoucí kupní smlouvě na převod bytu a nebytového prostoru. Takže jsme ho rozšiřovali o termín realizace a rozsah těch prací. V podstatě tam ta smlouva je úplně stejná. Jo, já jsem ji četla. Jo, jenom je tam navíc. Je tam, jsou tam konkrétně ty opravy, pak je tam ten termín po dodělání a jo. Ještě jedna věc. Akorát jsme se ještě bavili, že vlastně ohledně toho nájemného, my tady minule se vlastně bavili, že to nájemné, které vlastně přeplácíme nevlastní vinou, že vlastně právník říkal, že buď by mohlo být snížené, anebo přesně vlastně, aby my jsme měli nějakou záruku, že ty peníze opravdu půjdou aspoň na ty opravy, i když ty opravy vlastně budou se muset stejně dělat do té doby, než to předáme. Záruku nedám, o tom musí rozhodnout zastupitelstvo. Jo? Jsou to peníze, které se dávají do obecního, do obecní pokladny, se kterýma vlastně dál rozpočtově budeme jednat, ale jak jsme se bavili, není to smutně dané, ale myslím si, že všichni zastupitelé se souhlasí s tím, že potom tady ty peníze do toho domu můžou být investované, ale doufám, že se to vůbec podaří realizovat tento rok, protože řeknu upřímně, mám velký problém sehnat firmu, která stavebně oddělí ty pavlače od toho domu. Dneska jsem zase telefonoval s jednou firmou z Rožnova, jestli by se do toho pustila, řeknu, já to možná tady nebudu říkat úplně veřejně, protože mají strach, protože tím zase všechny vystraším, ale jo, je to prostě nějaký statický projekt a ty firmy, jak slyší, prostě je statika a problém, tak od toho dávají ruce pryč a mají z toho strach. Jo, mají strach z toho, že to prostě uřežou a to spadne. Jo, a když jim řeknu, že pod tím máme kulaté razítko a že to funguje, že tady je a usmívá se, tak bylo mi řečeno, taky jsme měli kulaté razítko, spadlo to a do dneška se soudíme. Jo, samozřejmě ne v našem případě, ale máme vyřešené teďka komíny, kde jsme dostali perfektní cenu, máme vyřešenou stěnu, máme vyřešené pavlače, na kterých, jenom když tady teda sedíte, tak na pavlačích budeme řešit to, kdy tam byl vlastně i lužák. Ten nápad se mně strašně líbil, která se dělá na betonových konstrukcích nebo betonových mostech. Byl jsem se tam podívat, Rožnově, on říkal, že to dělali na lávce, která už tam stojí asi 8 nebo 10 roků. Vypadá to pořád perfektně, navíc to jde sladit i barevně a jde s tím pracovat výrazně asi líp než s dlažbou, která asi není úplně šťastným řešením. Jo? Takže to by, se tam myslím jako... si, že by to bylo vhodné, jo? Tady, takže to je jako dobrá. Akorát jsem chtěl ještě u té střechy, jako tady by se měla vyměnit kompletně krytina, nebo ona fakt je po smrti toho. Já nevím, jestli nějaké jako opravy lokální, to ono je to celoplošně popraskané a tady vlastně polovina těch komínků, co je vytažených na střechu, tak není vlastně ta izolace vytažená jakoby nad ty komínky, takže tam někde může zatékat. Já jsem tam měl dvě firmy, co dělají střechy a říkali, že vlastně tady ty, jak se říkají, ty komínky, že tam chybí ty klempířské věci, že to je potřeba dodělat, je potřeba tam dodělat nějaké tmelení a pak jsem tady měl člověk. A samozřejmě o oplášťování těch komínků, s tím, že tam teďka budou dělat ještě nové spalinové cesty pro ty kotly a tam bude muset být nové vyústění, tam bývají takové ty, nevím, jak se tomu říká, takové ty vrtule, které odvádějí ty spaliny ven z těch trubek, tak tady to se bude muset opláštit a byl tady technolog z Weberu,
který říkal, že mají i technologie na to, aby byli schopni, že se nemusí ta lepenka vyměňovat kompletně, ale třeba ty praxkliny, že v dnešní době existuje chemie na to, která to dokáže obnovit a opravit. A říkal, že docela spolehlivě i jako se zárukou. Takže jestli je taková technologie, tak potom to je v pořádku, akorát já jsem, mám tady ještě zkušenost takovou, že pokud zatékalo podél těch komínků někde, tak teď zrovna, jestli si vzpomínáte, tak byl v televizi případ, nebo podobný případ v hotelu Krystal v Luhačovicích, že se jim propadlo kus střechy, že už bylo ten záklop a všechno už bylo tak zenilé od toho zatékání, že to prostě bez výstrahy spadlo do schodiště, že to málem někoho, bylo štěstí, že to nikoho nezabilo, no, ale že by se, pokud by se měnila ta krytina, tak my dokážeme přitom zkontrolovat i ten záklop a ty místa zatečení, no, tak to bylo myšlené i tady vlastně ty opravy. To je v té zprávě. Cože? Je, jako? Že on tam nepíše o opravách, on říkal, že to může být vlastně skryté vary, přesně tak, jakože pokud to nikdo neuvidí, ona je nepřístupná, já jsem se tam chtěl nějak dostat, jo? Že bych to prolezl po jako kolikrát dělali jsme třeba i opravu té střechy, jak je jednota na Sýchrově, tam co pro ty vlastníky, tam to také vlastní nějací vlastníci, a tam to bylo podobné, že jsme normálně po břiše prolezli celou střechu, jako až jsme zkontrolovali. Našli jsme tam prostě od dřevomůrky až po všechny možné závady a jako tady, když už se něco spravuje, jo, jako ať už to prostě za něco stojí. No, jako můžeme, jako je tam vlézt do toho meziprostoru ve čtvrtém patře v té technické místnosti, tak je tam udělaný výřez, nevím proč, asi už tam někdo musel být vlezený, možná nevím, jestli to neudělá, když tam dělal klimatizaci a potřebovali se skrz tu střechu dostat. Jsme to právě hledali. Tak teoreticky, nevím, jestli to vede skrz celou střechu, jestli tam jsou zase nějaké přepážky nebo něco, to by se tam musel člověk podívat, ale tak můžeme to zkontrolovat tím člověkem, co tu střechu bude dělat. Takže jo, jako jsem pro, nemám s tím problém. No, je to teďka ještě, jsem dělal taky posudek na dotace pro školu v Neubuzi a tam měli úplně stejný problém. Úplně zemělé záklopy, to bylo těsně před spadnutím. Jako určitě, pokud se k něčemu takovému dopatráme, tak to tady zase přihodíme na zastupitelstvo, že ty náklady budou větší a určitě nebudeme spravovat zemělou střechu jako... Právě toto jsem myslel, že by se mělo zkontrolovat, protože v hotelu Krystal to dopadlo přesně stejně. No, tam 3 roky po opravě jim propadla prostě střecha do schodiště. Tak ať nás potom někdo neobviní, že jsme něco prostě... Jo, určitě. Bavíme se tady, je to vlastně veřejné zasedání, jo, takže to zkontrolujeme a uvidíme. Otázka je, jestli to bude jak zkontrolovat, doufám, že se tam tím vlezem jako dostaneme do celé střechy. To je právě to, že jsem slyšel, že tam je strašně málo místa. Jo. Kdyby tam aspoň po příště šlo vejít, vlez, tak... Nějaký hubený. Tam potom... já asi to, ale... Kdyby to nešlo, tak jedině z hora, že by se musela vyměnit krytina, prostě odkryt z hora. A nějaká optika se tam nedá použít na to? Možná. To musí za chirurgama, jako já myslím, že něco takového má VAK, ale ten nevím, jak by to tam dostal, protože oni to mají primárně do kanálu a je to namotané na takovém velkém haudě a oni chcou za ty kontroly jako celkem dost peněz. Není to tak moc peněz, kolik by stála jako nová střecha, takže možná nějaká kamerová kontrola by tam šla udělat, ale jak říkám, teďka momentálně jsem do fázi, zháníme firmu na stavební oddělení. Kdybyste o někom věděli, kdyby se tady do toho pustil, tak budu rád. Můžu doporučit ještě tady na to, znám perfektní šikovnou firmu z Valašských Klobuk, Kome Stavby. Jestli můžu vám dát telefon, oni dělají přesně tady ty speciální věci statické, přímo ten majitel je statik nebo takto a dělají kromě mostu. Dělají jako speciální konstrukce a speciální věci, takže... Kome psáno česky? No, Kome Stavby. A on se jmenuje Michal Kopecký. Že to je vlastně úplně první fáze, která se musí udělat, jo? Vlastně nemá cenu dělat podlahu nebo cokoliv, pokud to není oddělené.
A ty Pavláče? Tak to nemá cenu dělat, dokud se to tady to neudělá. Tak a on má 736, 708, 738. Já si myslím, že tam my jsme schvalovali vlastně ten původní návrh nebo tomu usnesení a tady v tom dodatku je vlastně uvedeno, že schvalujeme opravu. Opravu se tím, no, jsme se bavili o tom, že to je vlastně je oprava těch ventilačních pomínků nebo vysnění, tady takhle dýřina. Teď se bavíme o tom, že vlastně to možná bude nová střecha. Ale to rád, že bude součástí dalšího třeba jednání, že to bude to na programu dostupitelstva. Určitě je to takové ožehavé téma, určitě to bude na zastupitelstvu a jako vždycky vás tady budu asi každý měsíc informovat, jak to probíhá. Protože říkám, není to teď momentálně, není to úplně jednoduché, zkusím prostě i tady tuto firmu, teďka mám tu firmu z Roždova, ale pokud se tady tím přímo tím zabývají. Jak se jmenuju? Radekov, já jsem tady dostal kontakt přes tři lidi, nejdřív jsem volal, dostal jsem kontakt na EFIOS, že ti mají nějaké Hilti soupravy na oddělování a vrtání, tak ti už to nemají a dali mi právě kontakt na ten Radekov a tam on říkal, že by se na to přijel podívat. Jo, no, oni byli, ale tady přímo ty tomé stavby, tak on má obrovské zkušenosti, to je jedna z mála týden, co umí bílé vány třeba. Jo. Jako perfektní udělat, jo. Dobře, tak já bych dal teda hlasovat, že zastupitelstvo obce schvaluje dodatek číslo 1 k dohodě o budoucí kupní smlouvě na převod bytu a nebytového prostoru v domě číslo popisné 615 katastrální území Jablunka mezi obcí Jablunka a budoucími ulicími. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Jo. Jo, já jsem si taky zdržel. Schválení pracovního řádu obce Jablunka, tak tam vlastně v tom popisu jste měli, že vlastně z hlediska zákonníku práce je vůbec povinna vydat pracovní řád. Tak nějak se na něm pracuje, ale zároveň by se mělo pracovat na organizační struktuře, kam se vlastně ten pracovní řád odkazuje. Takže navrhuji vzít to na vědomí a schvalovali bychom to na dalším zastupitelstvu, včetně té organizační struktury. Jak to bude doladěné, jak bych řekl, i detaily. Jo, že teďka, ještě dneska jsme tam něco předělávali v tom, takže jenom ať víte, že něco takového probíhá a můžete se podívat vlastně na tu přílohu, která je teďka momentálně nejaktuálnější, ale je možné, že jak to budeme schvalovat příště, takže tam budou ještě nějaké změny. Ty bych vám potom řekl. Musíme to schvalovat, protože schvalovat. Můžeme to vzít jenom na vědomí, protože je to směrnice, jo? Není to vyhláška. Bod 18 zase vezmeme jenom na vědomí, vlastně závěrečný účet Sdružení obcí mikroregionů Vsetínsko za rok 2022, takže návrh na usnesení bylo zastupitelstvo obce bere na vědomí závěrečný účet Sdružení obcí mikroregionů Vsetínsko za rok 2022, včetně zprávy číslo 371/2022/ECO o výsledku přezkoumání hospodaření Sdružení obcí mikroregionů Vsetínsko. Zprávu revizní komise, tak zase zastupitelstvo obce bere na vědomí zprávu revizní komise Sdružení obcí mikroregionů Vsetínsko o výsledku kontroly hospodaření s majetkem Sdružení obcí mikroregionů Vsetínsko a s jeho finančními prostředky za rok 2022. A posledním bodem je diskuze. Proběhla v první fáze semináře, kdy jsme dostali 500 000 korun od České spořitelny v rámci projektu Vraťme život školníčce, kdy jsme tady měli pozvané starosty a další aktivní lidi z jejich vesnic a měst z širokého okolí, kteří byli dál i než 200 km, kteří tady na ten grant dostali taky. A my jsme se tam vlastně dozvěděli o tom, jak by chtěli, aby se pracovalo s participativním grantem, to znamená, aby o budoucí podobě té školničky rozhodli občané. Předběžně jsme se domluvili, že by čtvrtek 5. října 16:30 by bylo setkání s veřejností, které by probíhalo na místě samém
a posléze by se přesunulo pravděpodobně do zasedačky tady na obecní úřad, kde bychom se dál bavili o tom, jak vlastně veřejnost vidí tady to místo a jeho využití. Je třeba tam připomenout, že školnička je momentálně schválená jako sportoviště a kulturní vyžití. To znamená, že dělat tam třeba rybník je jako nesmysl, takže vlastně potom by se nastavili a komunikovalo by se to s veřejností v rámci stránek, Facebooku, možná i do zpravodaje, do nějakých letáků, by se dalo, jsou tam vlastně takový nějaký námět, co by tam mělo být, ale vlastně lidé by se měli vyjádřit k tomu, jak by si tady to místo představili a chtěli by ho mít upravené. Takže vidíte, že není to 500 000, za který můžeme udělat, co chceme, ale musíme ho využít participativně. Strašné slovo. Jestli máte někdo další něco do diskuze, tak můžem. Já bych měl teď nově čerpání, ne úplně malé dotace. To nám klasiče, blížší informace má k tomu Daniška, jestli to jo. Teď v nedávných týdnech v rámci Evropské unie vyšly nějaké výzvy v integrovaném regionálním operačním programu. Je to tady pro naše území ve spolupráci s Maskou. A mělo by se tam jednat až o 95% z celkové ceny. Takže obec jisté projekty by stály pouze 5%. A jsou tam dva projekty, které by nás zajímaly. Jsou tam výstavby, přístavby, zbrojnic, rekonstrukce, zpevněné plochy okolo a tak dále. To je ta důležitější věc. A po případě, kdyby tady toto v daném období nebylo reálné, tak je tam nákup cisterny. Obměna vlastně staré naší cisterny. Takže bych chtěl tady požádat zastupitelstvo, jestli by se o to nemohli začát zajímat. Sběr těch žádostí vlastně začal minulý týden a je až víceméně do konce realizace projektu 2027. Jo? Takže je na to času dost, ale samozřejmě čím dřív, tím líp. Samozřejmě tam bude datum podání bude taky určitě jasně, zohledněný a co vím, tak co Čalková už má stanoviska HZSka doma. V rámci naší lokality se jedná o 95% dotace. Protože jsme tady v Masce vlastně. Myslím, že i když nevyšla ta rekonstrukce té zbrojnice nebo toho místa přední, tak víte, na nové cisterny za 5% dopadku je. Mně se zdaně bavili, že by to byla velkokapacitní cisterna, protože je potřeba říct zastupitelům, že auto, které teďka je malou kapacitní cisterna. Jednalo by se o výměnu staré Tatry, co máme velkou Tatru, takže tam je pořizovací cena nějakých letos 11 milionů korun s tím, že obec by to stalo asi 500 tisíc. Je to zajímavé. Jako nejzajímavější myšlenka je, že to je teda až do roku 2027. Jo, to je jako dost. Je na to čas, ale je jako to jednání, čím dřív začne, samozřejmě to bude lepší. Druhá věc je, že bychom to asi měli teda na příští zastupitelstvo dát jako blok, aby se kolem toho mohlo začít běhat. A teďka řeknu, že kapacitně těch projektů je zběhlých tolik, že nemůžu teďka slíbit, že okolo toho začnu běhat já. Museli byste si tady toto dané řešit asi hodně po vlastní ose. Nemáme na to úplně nikoho, no tady to je celkem takové složitější. No. Teď se dělá fotovoltaika, tak případně se přijde domluvit, kdyby na tom byl někdo i externí. Hmm. Jo, protože samozřejmě, já myslím, že jak se ta terá vyřizovala, nebo něco tak dělá. Kdyby to bylo státní rozpočet, to bylo jednodušší, to musí řešit sami, to bylo tady v těch papíru porozvíce. S tím vlastně, že tam je spolupráce s tou Maskou, což my nemůžeme s tím nakomunikovat. Nemůžu, ale já vím, že kapacitně jako to jako už časově to prostě nedávají. Jim to bude taky někdy jim dělat, kdy zpracovat. No jasně. Jo, já myslím, že jim to dělá třema sousedí jako skačí. Nebo... Jo? Že to vyřizuje ty dotazy z toho výrobu. Jo. To je vlastně starou stavnostnice vzal. Asi? Jo, jo, možná, no. On možná stalo za to dát hlavy dohromady a dělat to souběžně s nima. Víc hlavy, víc ví. Tak by to bylo takové rovně zvětšené. To takhle lákalo. Určitě je to zajímavé, do příštího roku a klidně to můžeme odhlasovat už vlastně v letošním roce, že asi s něčím takovým do toho rozpočtu počítá v roce 2024 a dáme to asi do příštího zastupitelstva.
Akorát to musíme teda nějak nazvat a nějak to uchopit, to znamená, že by se chtělo... Budou na to principiálně celé prázdniny? Dívejte, je tady důležité hlavně vyřešit to, zda je vůbec proveditelné a řešitelné po tuto dobu udělat nějakou rekonstrukci a ty hasičárny nebo ty plochy okolo, jak byly plánované. Po případě tam jde o to, že by bychom potřebovali přistavit nejlepší tak jednu garáž. Což pro nás je priorita, ta cisterna až taková priorita není. To je víceméně plán B. To záleží na tom, kdo se schválí. Jak je věc na vyletiště, jedna garáž ještě vedle toho a vchod na vyletiště udá z boku. Protože on ten stávající brána na vyletiště není v žádném projektu nikde, jo? Takže ta tam nemá být. Ona má být podělaný vlastně, jak by byla slámka. Tam má být brána na vyletiště. Tím bokem se tam dostane mezi tím barákem a tím až do předchodu. Jo, protože když máš první pergolu, tak máš vlastně tam, kde se stávala Majka, tak tam je ještě kus místa. Takže tam by vlastně brána byla normální 5-metrová brána z boku až vlastně pod první pergolu. Osmán. Jako pro nás je priorita tady toto, my nemáme prostor, jo? Ta cisterna až taková priorita není. V tom boku, mezi předobcí a tam je jedné rovinný barák, tam je brána, ne? Tam se nebude taky brána. Tam je taky brána. Ale ta budova je majetek obce, ne? A to nevadí na tu dotaci? Ne, to je dotace pro zřizovatele. To je pro jednotky sboru dobrovolných hasičů, jejím zřizovatelem je obec. Já osobně bych se přiklonil taky stavebnímu úpravám. Já taky. Protože tam to prašné parkoviště, ta celková. Tam, když si to člověk přečte, tak tam je úplně všechno, co vlastně tam je třeba udělat. Tam jsou přeložky sítí, všechno je v tom. Jo? A tam vlastně, pokud byla ta přístava, vím, že pan Krátký říkal, že veškeré sítě jsou na pravé straně, takže tam by se nemusel proběhnout nějaká vyšší přeložka. Jo? S tím, že já mám takovou myšlenku, že ta garáž čtvrtá, teda, že by byla průjezdná, po případě nějakých problémů na vyletišti, aby se dalo jet normálně na vyletišti tam nežít. S tím si myslím, že architekt jakože nebude chtít jenom garáž, ale bude chtít přistavit celý bar ve stejném místě. Vlastně se musíme na stavební povolení. Proto se tady o tom bavíme, jestli je to vůbec reálné provést. Já vím, že některý architekt to tam by si vůbec uhušil. Jsme to když si řešili a právě říkali, že nejadnou se přístavku s nějakou šikmou střechou od toho baráku pryč, ale zachovat dál z budovy a udělat to na patrovský, je to totálně ta střechová tak, jak je, či to tam je. No, vem si, že by... Ne, to budeš muset rád tu všechno využít, jo? Tady když si přečteš toto, tak tam musí být nějaké prostory, které ta Evropská unie prostě po tobě chce. Jo? Tam v rámci té rekonstrukce musí být nějaké místnosti, které oni mají dané. Školící místnost, výdová místnost, takové to tam prostě musí být. A teď to nejde. Takže to, kdyby se postavila garáž, tak to musí být. Části na tu garáž byste měli úplně vy všechno a tam byste tak, ale měli, abyste se odstěhovali jakože do té části a tady byste slovo. Tak. Že my vlastně kromě dvou kamradíků v budově nemáme vůbec nic. Když přišli po hodinu, oni se tady utáhli, to bylo taky chlapi, jsme nemají jenom dvou. A nechce se to každopádně potkat se starostou toho šoku, no, jestli to teda vyřizují. Jo, a oni řeší jako prioritně, oni řeší prioritně to auto, jako. Jo, tak možná s tím, kdo jim to vyřizuje, a jestli by řekl, jestli by do toho teda šel a s váma se sednout a prostě domluvit tady zkusku na obci. Říkám, tady toto je momentálně pro nás priorita, pokud by to nešlo, co se týče z toho stavebního hlediska, tak plán B je ta cisterna. Dobře, tak máme, tak jo. Dám asi vědět. Jak má? Tak uvidím. A domluvil bych se s ním, že je potřeba, aby tam toho někdo zvládl. No, tady je důležité akorát si říct, prostě, jestli to je proveditelné nebo ne. A to řekne on, ten, co vyřizuje tu dotaci? To musíte si zjistit vy, stavební úřady a tak dále. Stavební úřady si je schopné to povolit. Pokud to nebude povolitelné a proveditelné, tak chceme tu cisternu. Protože za 5% je to dobré. Protože máte za 10 milionů, že za prvního. Ještě tam 90 až 95%. Ne, tam je pro naši lokalitu, což je ve spolupráci s Maskou, tak je daných 95% dotace. Tím pádem 5% stojí obec. No, ale je potom ještě otázka, co je uznatelný a co není uznatelný náklad. Pokud to někomu zadáš samozřejmě, tak to někdo za to bude chtít peníze, že jo? To by měl být uznatelný. No, ale i to někdy bývá v rámci jako uznatelnosti. Jo. Ale vím, že říkám, tady tu Evropu jsme tady řešili už před 10 lety a prodrbalo se na tom 80 tisíc. Jakože skrz to, že se udělal nějaký projekt za 80 tisíc, pak nedopadlo a tím pádem to uznatelný náklad. Jako to se může stát, jo? No jasně. Musím jasně. Počítat. No,
Tady v tomto případě je pro vás jednodušší řešit tu cisternu, protože tam se neuvážeš nějak finančně, si myslím. Tady musíš něco finančně asi dokázat, abys někde něco nakreslil, vyrobil. Tady musí to být třetí projektu. Já už jsem ti vlastně říkal v telefonu, jak se spolu volí, že co se týče třeba té betonáže a udělání tam té kanalizace, jo. Že kdyby se to dělalo ve vlastní režii a by se teďka betonovalo, na, tak to nestojí takovou hruzu peněz. Jestli není lepší to udělat, kdyby se to týkalo jenom prostě toho betonování toho výjezdu a doasfaltování toho parkoviště, jestli to není lepší udělat ve vlastní režii, než na to vyřizovat jenom tady na tyto dotace. Protože to, no, to je tam... mnohdy děláš jako spoustu věcí navíc, které normálně, když to děláš ve vlastní režii, neděláš. Jo, jo. A za které platíš. Tam, jenom tady na toto tam vlastně tu dotaci nezískáš. Tam ten projekt musí být podle nich komplexní. Jo, jako jasně. To je ta stavba. Jestli má ještě někdo něco do diskuze? Já jsem si hodně něco ohledně té fotovoltaiky, které tam škola, Mašovka. Všechno je víceméně povolené a my máme zkusku ohledně toho, máme zkusku teďka tento nebo příští týden. Ohledně toho, aby jsme už mohli začít vlastně tady toto realizovat. A tam je potřeba k tomu víc věcí, protože potřebujeme, aby potom někdo dělal dozor vlastně těm fotovoltaikám a byl za ten provoz někdo zodpovědný, což musí být. Tak předpokládám, že by to bylo ve škole, školce, taky dá se říct jako školník za to ovládání a na Čovce pravděpodobně obsluha Čovky. Ale tak všechno budou takové věci, spíš teďka řešíme, jak to zrealizovat, protože pořád jsou nové technologie, objevují a je to takové jako zajímavé asi o tom číst. No. Zase ještě, když se čte do budoucna o technologii, tak člověk až uvažuje, jestli není ještě lepší počkat, no, protože... Tak by bude dobře. Strašně. Jako když jsme se tady o tom začali bavit poprvé, tak já myslím, že v dnešní době to je půl roku a je to úplně jiné. Takže přes prázdniny, pokud nebude něco... Jo, já jsem chtěl akorát tady, že teďka probíhá... Jenom čištění kanálu, protože se nás vždycky ptají lidi, co dělají chlapi, tak chlapi se nemají. A to je vlastně čištění kanálu, akorát tady v podhodní školu, co se dneska dělalo, tak to vypadá teďka vyčištěné. A budou se čistit kanály vlastně v celé Jablunce, protože když jsem se bavil i s Frantou, tak zavolali hasiči k odpadnému kanálu, tak byl prakticky jenom zanesený štěrkem. Asi je to pravděpodobně v pozitivních údržbách a různě jak stejká voda. Tady to je vlastně, to jsou schody pod školou. No, někdy je to takové těžší, já jsem si myslel, že to by mohli dělat to čtení i brigádníci, které teď o prázdninách budeme mít, ale tam je potřeba ty kanály, oni jsou svařené, aby nemlátili, takže je potřeba to asi odbrousit a potom to znovu, nevím, jestli tam potom dáváte ty gumy, ty tam mají být. Jo, potom se dost často lidi ptají na opravu kanálu jako takový, tak se to bude dělat, ale nejde skákat z jednoho na druhé. No. Takže dočistí se kanály a budeme si dělat ty kanálové nechopy, kde už jsou ty víka rozpadlé, tak se to bude měnit, tak to nemlátí. Jinak co se týče zastupitelstva, tak jak jsme se bavili minule, pokud bude něco nutného, že pro nás bude chtít třeba ještě něco to ŘSD a podobně, tak bychom svolali zastupitelstvo a jinak se uvidíme vlastně v tom standardním termínu toho 20. září. Jo, kdyby náhodou něco bylo, tak bychom vás asi obtelefonovali, případně vyslali SMS-kama, ale udělali bychom to ne jako zastupitelstvo, takové plnohodnotné, jak děláme teď, ale jenom ohledně toho jednoho bodu. No, ale jak říkám, to bude prostě, je možné, že ten internet něco bude chtít, rychle to schválit, je možné, že to ŘSD bude chtít ještě prostě nějaké věcné břemena a podobně. Jinak tak vám přeju krásnou dovolenou, krásné prázdniny, užívejte, co to jde. Jabluňka od té příhody zestárla kopá let, však spoustu sladké úrody jí můžem zářit.